Strana 51. Před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček. O čem pak je? Známe povrch krychle, S rovná se 54 decimetru čtverečných. Jak velká je hrana krychle? Aha, takže teďka vlastně obráceně. Předtím jsme počítali od hrany povrch a teďka budeme počítat od povrchu hranu. Jak budeme postupovat? krychle má šest schodných stěn. Obsah jedné stěny vypočítáme 54 děleno 6 rovná se 9, takže ten povrch rozdělíme na 6 stejných stěn děleno 6 rovná se 9. Zjistili jsme, že obsah jedné stěny krychle je 9 dm čtverečný. Jenu rychle tvoří čtverec. Pro jehož obsah platí S rovná se A krát A. Protože 9 rovná se 3 krát 3, bude délka strany čtverce a zároveň délka hrany krychlé rovna 3 decimetry. Tak tohle bych mohl zvládnout. Pojďme se podívat do třetího cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte délku hrany krychlé. A součet délek všech hran krychle. Když znáte jejich povrch, tak pozor, tady se mně to jeví ještě jinak. Jedna úloha délka hrany krychle a potom ještě druhá. Součet délek hrany krychle a známe jejich povrch. Povrch té krychle S rovná se 24 cm čtverečných v úloze A. Tak, a jak to máme počítat? Co znám? Já znám povrch rychle, že se rovná 6 čtverec. 6 obsah čtverce, to jsem řekl, 6 čtverec, blbost. No ale 6 obsah čtverce. Teďka se musím dostat teda k tomu obsahu toho čtverce, čili obsahu jedné té stěny. Takže to udělám tak, že ten celkový povrch vydělím šesti dosadíme 24 cm čtverečných děleno 6. Tak, obsah toho čtverce rovná se 24 děleno 6 rovná se 4 cm čtverečné. Obsah čtverce, jak ho vypočítáme, vzoreček, a krát A. Takže do toho dosadíme. 4 cm čtverečné rovná se A krát A. Které číslo, když se vynásobí, samo sebou dává 4? 2. 2 krát 2, 2 cm krát 2 cm, rovná se 4 cm čtverečné. Takže hrana je A rovná se 2. Centimetry. To jsme vypočítali tohle, a teďka součet délek všech hran Krychle. Všech hran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Krychle má 12 hran, takže 12 x 2 cm, 2 krát 12, dva rovná se 24. Centimetru. Tak to byla úloha A. Vypočítali jsme tady tu hranu a ještě potom součet všech hran. Zkusíme to ještě jednou, už bez těch vzorečků. Takže tady. Úloha B. Povrch rovná se 600 decimetrů čtverečných. Takže 600 děleno 6 rovná se. 100, mám obsah té jedné stěny, a teďka ta stěna je čtverec. 100 rovná se, které číslo, když vynásobím ho samo sebou, dostane stovku. 10x10, 10, 100 rovná se 10x10, 10, takže už mám tu jednu hranu 10 decimetrů. A teďka 12 krát 10 rovná se 120, takže tam ten součet je 120 decimetrů. Tak, jeden výsledek, druhý výsledek, zkuste si to sami v C. Přerušte na chvíli video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, máme. Tak jdeme na to. Kontrola. Tady děleno 6 máme správně. Tady taky máme správně, co jste dělali vy. 294 mm čtverečných děleno 6, 49. Co je 49? 7 x 7, takže 7 mm je jedna hrana a 12 x 7, 84 mm součet délek všech hran. Tak to bylo na rozcvičení. No a jsou tady ještě Další dvě cvičení, takže si znova přerušte video, buď jedno nebo druhé, nebo kdo chce oboje, a za chvíli si porovnáme řešení. Tak jdeme na to. Řešení i hned. Kdo si vybral úlohu D? vydělil 6, 81, 81 rovná se 9 x 9, takže hra na 9 metrů, 9 x 12, 108 metrů všech těch 12 hran. 36, to jsme získali jako 216 decimetrů čtverečních děleno 6, 36 je 6 x 6, takže 6 decimetrů Hrana u úlohy E 72, protože 6 x 12 rovná se 72 decimetru, je součet délek všech hran. Tak, já si myslím, že jsme se hodně procvičili ve výpočtech kolem povrchu krychle, no a dokážeme nyní z povrchu krychle vypočítat délku jedné strany té krychle.